a Twilight Sparkle. Kouzlo z poslední strany této knihy je nedokončeným tajným mistrovským dílem Hvězdomíra Bratky. Nedokázal ho však dokončit a tak se od něj odvrátil. Věřím, že právě ty jsi jediná, která ho může pochopit a přepsat. Princezna Celestia. Z jednoho na druhý, z druhého zpět, každé jedno znamení osudu poté splněno bude. To vůbec nedává smysl. Ani se to nerýmuje. Vyřkla jsem ho, abych zjistila, co je vlastně zač. Ale naposled se nic nestalo. Teď už vím, že přece jen ano. To kouzlo pomíchalo elementy harmonie. Proto se jim všechna ta znamínka pomotala. Tak vyřkni proti kouzlo a zase je vrať. Ale žádné protikouzlo není. Co to paměťové kouzlo, které všem vrátilo paměť, když to byl Discord? Nejde o jejich paměť, Spajku. Každému se změnilo jeho pravé já. Co zekořidlek na znamínkozu? Ani ten nepomůže. No, třeba to nebude tak zlé. A třeba si svůj nový život oblíbí. Ne, Spajku. Už nejsou těmi, kterými mají být. Změnil se jim osud. A můžu za to já. Já musím vymyslet, jak všechno vrátit zpět. Jen z malé chyby pramení, v našich srdcích trápení. Co dál, co dál? Marné sliby, co jen si počít mám. Tátě ztrácím, kde pomoc naleznout se dá. Co dál, co dál? Ach, Spajku, co jsem to provedla? No tak, Twilight, ty přijdeš na to, jak z toho ven. Jste přece přátelé. Máš pravdu. A to je pro mě nejvíc na světě. Přátelé. Twilight, jsi v pořádku? Už to mám, už vím, co s tím. Vážně? Možná se nerozpomenou, kým jsou, ale ukážu jim, co pro sebe vzájemně znamenají. Najdou část sebe, o kterou přišli, aby pomohli kamarádce, na které jim záleží. Spajku, jdeme! Fluttershy, počkej! Ahoj, Twilight. Kam se chystáš? Stěhuji se zpět do Cloudsdaleu. Nevím, co se děje, ale už nedokážu nikoho rozesmát. Než odjedeš, nemohla bys prosím tě trochu pomoct Rainbow Dash? Má pořádné trable se zvířátky. No, já se ale ve zvířatech až tolik nevyznám. Za to se ale vyznáš v Rainbow Dash. Vím, že je opravdový přítel a pomůžu jí, jak nejlépe jen budu moct. Pomoc! Rainbow Dash! Jsem tady! Pomoc! Jsem v pasti! Twilight honem, nemůžeš jí nějak vykouzlit ven? Ne. Fluttershy, ty jediná jí můžeš pomoct. Rainbow Dash tě potřebuje. Ahoj, lesní drobotino. Vím, že se moc zlobíte a chcete to Rainbow Dash pořádně osladit. Ale nás by potěšilo, kdybyste se uklidnili a třeba si trochu odpočali. Hele, mám tu skvělé šťavnaté lístky na žvíkání a taky vydatné křupavé žaludy. Nechcete si dát pauzu a nasvačit se? To se podívejme, že vy jste se zlobili, protože jste byli hladoví. Ale to vůbec nemáte zač.